nejvyšší, než když si zahájíme něco. A říkám to, já si tady, co to nějaký video. Uděláme, aby to vypadalo líp, no, trošku. No. Takhle nějak, takhle, tady, fotbal, nebo? No tak Otevři pusu. Nic tam nevidím. Nepáčím. Fakt? Mhm. Jsi normální? Co? Dejte like, odběr, zvoneček samozřejmě, ať vám neuteče žádný další video. Dále dejte sdílení, sdílejte to na Redditu, na Twitchi, na Twitteru, úplně všude. Říkám všude. Moje video. Nevím.
Tak jo, asi už budeme končit. A nebo ty už jdeš? Já už jdu. Co, kam? Domů. No, my budeme skončit, čau. Čau.